Nyní přecházíme tedy k bodu, který zařadila paní kolegyně Malá, který se týká, neznám přesně zmíní, ale že se týká parkoviště Kaplanova, když to zjednoduším. Poprosím předkladatelku, jestli má nějaké úvodní slovo, a předám řízení schůze panu starostovi. Tak, děkuji. Týká se tedy bodu Kaplanová, ale předkladatelkou je Zuzka Malá, tak prosím jí o to úvodní slovo. Děkuji. Zuzana Malá, Hnutí pro Prahu 11. Já začnu možná odzadu. Minulý týden 3.8. bylo spoplatněno stání na veřejném parkovišti Kaplanova, výšu Hrdličkova Blatenská, protože podél ulice Kaplanova jsou tři parkoviště. Tohle jedno je tedy veřejné, nebo dotud bylo veřejné, pak je tam jedno hlídané, které je tedy Kaplanova Klocknerova, a pak je jedno, které až úplně na konci té Kaplanovy ulice, jako vlastně ona pak dále slepá, tak na konci, a to slouží policii České republiky. Toto parkoviště tedy bylo poplatněno, předtím tři dny tam probíhal úklid, čištění toho parkoviště, kterou prováděla tedy soukromá firma, a pak tedy to parkoviště spoplatnila. Trošku do historie, tak v roce 2010 byly pozemky pod parkovištěm, pod přilehlou komunikací Kaplanova a pod ještě takovou zelenou plochou u Medicentra prodány firmě Selekven. Ten prodej odsouhlasilo zastupitelstvo městské části 23. června 2010 a smlouva byla podepsána 1. září 2010. Ovšem až po podepsání té smlouvy v roce 2011, a to v únoru 2011, zastupitelstvo hlavního města Prahy převedlo stavby toho parkoviště a stavbu té komunikace do svěřené správě městské části. Předávací protokol byl někdy tedy, myslím, v květnu 2011, a z června 2011 existuje závazek tehdejšího starosty Mlejnského o tom, že to parkoviště tedy se bude užívat a zůstane veřejné a městská část se o něj bude starat. Takže tenhle ten důvod, jak si od začátku, kdy my jsme se to dozvěděli, což právě bylo někdy v únoru 2011, tak nám zakládá určitou naději na to, že ty stavby stále ještě patří tedy městské části, a jde potom tedy o určitý výklad toho, čí je stavba, čí je pozemek. No, ta firma tam chtěla stavět nějaké domy, to bylo tedy i závěr v té smlouvě prodeje, ovšem k tomu je ten současný územní plán prostě, jí to neumožňuje, a je k tomu potřeba úprava územního plánu původně, která byla provedena, a ta potom byla ale zrušena soudem. Takže podle současného územního plánu tam ty domy postavit možné není, a ta firma se ještě dvakrát pokusila o změnu územního plánu a to jí neprošlo. Takže je tam určitá patová situace, že tedy to, co ta firma chce stavět, tak nemůže. No ale pojďme zpátky tedy k té problematice parkoviště. Minulý rok v červenci, myslím, že 12. jsem se na to dívala, byla jak ta komunikace Kaplanova, tak to parkoviště vyjmuto vlastně z místních komunikací, které do té doby byly, a to udělal tedy silniční úřad hlavního města Prahy, nebo teda odbor dopravy hlavního města Prahy, s tím, že bohužel ta firma dostala v květnu 2021, dostala dobrozdání od majetkového odboru naší městské části, že i ta stavba je její, že je všechno její. Tady to považuji za určité selhání. Potom tedy ještě další selhání nastalo, když
vlastně městská část byla oslovena, aby se k tomu vyjádřila, k tomu vlastně odejmutí té komunikace z té místní a zařazení do, tím pádem ty komunikace jsou účelové. Ale městská část se nevyjádřila. Myslím si, že kdyby to hlídala, tak by asi se vyjádřit měla. Já jsem na to upozorňovala na zastupitelstvu, které bylo minulý vlastně rok v září. Asi si vzpomínáte, že jsme to tady řešili. Ten bod jsme sem zařadili, bavili jsme se o tom a upozorňovala jsem na to, že je možné, že ta firma vlastně spoplatní tedy parkování na tom parkovišti, že by tam mohla dát nějakou závoru. Ona tam teda žádnou závoru teď nedala, přesto to spoplatnila, má tam budku a vybírá. No, takže se tomu stalo rok poté, co tedy se ty komunikace přeřadily. A k tomu tedy tenkrát před rokem pan radní Duška říkal, že s tou firmou posléze jednal a že ta firma nemá tedy zájem na tom, aby, nebo že nepodnikne kroky k tomu, aby to bylo spoplatněno. Já jsem žádala, upozorňovala jsem na to, jak je to s tou stavbou parkoviště, říkala jsem, že si myslím, že by to měla být pořád svěřená správa městské části, pan Duška, dávala jsem ten, také jsem pak dávala interpelaci na pana Dušku, pan Duška, ta interpelace byla odpovědena ústně, pan Duška přislíbil, že nechá udělat právní rozbor a to, jak tedy právníky na magistrátu. Ta interpelace moje nebyla vypořádána, já jsem v dubnu tohoto roku pana radního upozorňovala na to, že jsem žádný právní rozbor nedostala a tak jsem v červnu obdržela právní rozbor od pana Pištory, našeho tedy právníka městské části, který mi napsal, že to bylo prodaný, smlouva podepsaná prostě toho 1.10.2010 a tím pádem je to všechno té firmy. Tomu jsem odpovídala s tím, že tohleto všechno vím, ale že upozorňuji na tu skutečnost, kdy ty stavby byly převedeny a na to, že je tedy potřeba udělat právní rozbor. Další tedy odpovědi jsem se bohužel již nedočkala. No a teď tedy nastala tato situace. Já jsem v pondělí 1.8., když jsem zjistila, že se tam malují nějaké čáry, tak jsem oslovila, zavolala panu radnímu, on se mi ozval, s ním jsem to řešila, on se tam jel podívat, zjistil, že tam tedy ty čáry malují, mluvil s tím člověkem, který to tam provozuje a řekl mi, pak mi volal, že to parkoviště bude spoplatněné. V tu chvíli mu ten člověk ještě ani neřekl, od kdy to bude, mě to také neřekl, od kdy to bude, za kolik to bude, s tím jenom, že ta cena bude nějaká taková, jakou má městská část na svých hlídaných parkovištích. No, ukázalo se, že to je pak hnedka od 3.8. Jak jsem se dozvěděla, tak tedy městská část jednala tedy na zasedání rady s představiteli, ale ještě bych ráda podotkla, že tam ten, kdo vybírá, tak není firma Selekven, ale je to jiná firma a ten člověk, který tam vybírá, jmenuje se Kubeš, tak podle prostě rejstříku nemá žádný právní stav s firmou Selekven. Tam firma Selekven, která vlastní ten pozemek, tak tu, tam má jednatela vlastně vlastníka, pana Kořínka. A podle vlastně toho zákona o pozemních komunikacích, ten, kdo může vybírat ty peníze, pouze ten vlastník, když splní nějaké podmínky, když mu to ten státní silniční úřad nebo správní silniční úřad povolí a on prokáže, že vlastně to jaksi potřebuje tam zabránit jeznu, protože jinak je omezeno jeho právo. Takže tento pán, který tam vybírá, tak by mě zajímalo. Zajímalo by mě, když tedy jednali s vámi, zda ukázal pan Kubeš nějakou plnou moc, že může zastupovat pana Kořínka, to je jedna věc. Druhá věc, zda prokázal, že má smlouvu s firmou Selekven na to, že tam posléze, když tak může tedy ty peníze vybírat, když by se ukázalo, že tedy to udělat může. Tak vybírá tak, že tedy je tam budka a zatím tedy se platí cash,
1000 korun za měsíc, 100 korun za den, a s tím, že tedy smlouvy budou teprve někdy od příštího měsíce. Prozatím žádnou smlouvu ty lidé nemají. A to nebude to hlídané parkoviště, platit se bude pouze a jen tedy za to stání. Takže já jsem připravila nějaké usnesení. A to usnesení pošlu tedy návrhovému výboru, ale tady bych vám ho přečetla. Na všechny další dotazy, které vyplynou v diskuzi, tak velice ráda odpovím, protože opravdu se tím zabývám od roku 2011. Je možné, že teď jsem na něco podstatného zapomněla, tak to se omlouvám. Ale abych tady přečetla to usnesení posléze, pak doufám, že bychom ho i promítli. Rovnou navrhuji, že bychom to usnesení posléze hlasovali po bodech, protože něco pro vás může být přijatelné, něco nemůže. A rovnou říkám, že bod 5 bude zřejmě kontroverzní, ale tam jde zase o naši ochranu. Takže to usnesení by znělo, že zastupitelstvo městské části Praha 11 nesouhlasí se spoplatněním parkování na parkovišti Kaplanova, Závorka, Hrdličkova, Blatenská, číslo stavby 772950. A v tuhle chvíli mi dochází jedna věc, pardon, že jsem neřekla jednu důležitou věc. Já jsem v úterý 2. srpna napsala mail panu primátorovi a taky náměstkovi pro dopravu hlavního města Prahy a celé naší radě. A obrátila jsem se na ně s řešením, tedy s pomocí řešení té situace i s tím, že pan Duška už se tedy angažoval. A od pana náměstka pro dopravu mi přišlo vlastně rychlá odpověď, že ta stavba parkoviště, což je to číslo 772950, je stále vlastně vedená v databázi majetku TSK. To znamená, to je to, co by potvrzovalo moje slova, že to je stále vlastně majetek hlavního města Prahy svěřená správa městská část. Takže za prvé nesouhlasí se spoplatněním parkování na parkovišti Kaplanova. Za druhé ukládá radnímu magistru Martinovi Duškovi zajistit bezplatné užívání parkoviště Kaplanova, Závorka, Hrdličkova, Blatenská, jsem tam dala termín 11.8.2022, což bude tedy zřejmě nereálné, takže tam ještě půjde o dohodu na to, jaký termín bychom tam vlastně dali. Za druhé ukládá starostovi Jiřímu Dohnalovi jednat s firmou Selekven SRO o odkupu pozemku parcelní číslo 2117/337 v KU Chodov, což je pozemek pod stavbou parkoviště Kaplanova, číslo stavby zase 772950 a pozemku číslo 2117/341 v KU Chodov, což je pozemek pod stavbou komunikace Kaplanova. Tam jsem tedy dala termín 31.8., což samozřejmě neznamená, že do té doby to bude dojednáno, ale do té doby začnou nějaká, vlastně budou ta jednání inicializována, začnou probíhat. Za třetí starostovi Jiřímu Dohnalovi jednat s vedením hlavního města Prahy o možné financování odkupu pozemků parcelní číslo 2117/337 a 2117/341 všech u Chodov. To je proto, že si uvědomuji finanční situaci naší městské části a doufám, že by hlavní město Praha nám mohlo pomoci. Za čtvrté radnímu magistrovi Martinovi Duškovi zajistit převedení komunikace Kaplanova v úseku Hrdličkova-Kloknerova a parkoviště Kaplanova, Závorka Hrdličkova-Blatenská zpět do kategorie místní komunikace. A tam je termín 20.8.2022. A tam je zase zahájení procesu, protože samozřejmě ten proces bude delší. A pak je tady jedno kontroverzní návrh. Ukládá radě městské části Praha 11 podat trestní oznámení na neznámého pachatele z důvodu podezření z podvodu. Já jsem totiž neřekla ještě, že to svěření toho parkoviště, které přišlo v tom roce 2011, tak bylo vlastně to oznámení o tom, že se převádí to parkoviště z hlavního města Prahy, z majetku do svěřené správy městské části, bylo oznámeno dopisem vedoucího odboru inženýra architekta Kábrta,
V roce 2011 bylo oznámeno té firmě Selequent, takže ta firma Selequent musí vědět, má doklad o tom, že ty stavby, parkoviště a komunikace jsou v majetku hlavního města Prahy svěřená správa městské části. To znamená, to ve chvíli, kdy oni tvrdí, že jsou jeji, tak tam už je možné, že prostě by tam mohlo k tomu podvodu dojít. Samozřejmě tenhle ten bod, říkám, bude kontroverzní, ale zase si myslím, že pokud by tomu tak bylo, tak by to byla vlastně naše ochrana s tím, že jsme nekryli nějaký podvod. Tak teď v tom, já teda musím říct, že mám jak ten dopis, mám kopii toho dopisu, protože jsem si to v tom roce 2011 vyžádala, kopii toho dopisu, který posílala pan inženýr architekt Kábr, kopii předávacího protokolu, kterou předává tedy hlavní město Praha, parkoviště, městské části, s podpisy zúčastněných. Tohoto všechno mám k dispozici. Předpokládám, že by to měla mít k dispozici i městská část. Pokud ne, tak tedy já mám kopie. Tak a teď už tedy asi konec úvodního slova a jsem tedy připravena reagovat a odpovídat. Děkuji. Tak já děkuji, jenom předesílám, aby jsme zase nedošli k nějakým pochybnostem, tak řádně předat návrh usnesení návrhovému výboru, to je správný postup, děkuji. Tak máme tu technické, tak Kateřina Zelenková, prosím. Zelenková, nutí pro Prahu 11, můžete mi říct, jak je to číslo bodu? Byl tady na to dotaz mezi... Byl zařazen a není tam uvedený číslo bodu, takoby v tom. Tak jestli se ví, jaký to je číslo bodu nebo ne, tohle projednávaný. Bod číslo 44. Děkuji. Tak vypořádáno, děkuji. Pan předseda Robert Vašíček, prosím. Robert Vašíček, klub My, co tu žijeme. Já dávám procedurální návrh na pozměňovací návrh k tomuto bodu, takže bude tam jiné usnesení, můj návrh usnesení zní, je to název výkup pozemku pod parkovištěm v ulici Kaplanová 2117/337 v KU Chodov a 2117/341 v KU Chodov. Znění tohoto usnesení je: Zastupitelstvo městské části Praha 11 ukládá Radě městské části Praha 11 zahájit jednání o směně pozemků pod parkovištěm v ulici Kaplanova 2117/337 v KU Chodov a 2117/341 v KU Chodov za jiné pozemky ve vlastnictví hlavního města Prahy a v tomto smyslu vyjednat trojstrannou dohodu mezi vlastníkem pozemku, hlavním městem Prahou a městskou částí Praha 11. Toto usnesení dám písemně návrhovému výboru. Děkuji. Tak děkujeme. A já než dám přednost kolegům zastupitelům, tak ještě tu máme do diskuze, do debaty přihlášeného pana Jiřího Šalanského, tak mu tímto dávám slovo. Děkuji. Dobrý den. Já se jmenuji Jiří Šalanský, nejspíš mě někteří z vás velice dobře znají, protože situace, jak se nyní vyvíjí u nás na Hnědém sídlišti, je bohužel špatná. Jsem nucen chodit po lidech, aktivizovat občany a věřte mi, že nemám na to časovou kapacitu. Když to takhle vemu z historie, všechny pozemky, které jsou tam kolem dokola u nás na Hnědé sídlišti, jsou odprodané. Toto se dělo za přítomnosti a pod taktovkou pana Mlejnského a je úplně nelogické a nesmyslné, jak se vůbec toto mohlo stát. Soukromé parkoviště Uvalu je už zabrané soukromými společnostmi, jsou tam zábrany a nelze tam parkovat. Několikrát jsem se i v historické době nebo v minulé době jsem se snažil kontaktovat pana radního Dušku, i musel jsem kontaktovat pana starostu, abych dostal alespoň nějakou odpověď. Pan radní Duška nekomunikuje, nedává e-maily nebo dává e-maily celá a jen občas a neříkám to jenom já, říkají mi to i ostatní občané. Takže můj dotaz zní, a je to velice jednoduché, kdy budou mít zase možnost občané parkovat, co uděláte pro to,
aby ta situace se celkově uklidnila, protože už to je mediálně známé, už se kolem toho děje humbuk a já tím ztrácím své osobní soukromí, protože vytvářím kvůli tomu YouTube videa a informuju občany kolem sebe. Občané už mě na ulici zdraví, poznávají a fandějí mě. Takže to je asi tak z mé strany vše a já vám děkuji. Tak děkuji, protože to byl jasně daný zřetelný dotaz, tak poprosím Martina Dušku, který má na starosti gesci dopravy, aby se k tomu vyjádřil. Děkuji. Děkuji. Pane Šelanský, moje nabídka, že se někdy osobně sejdeme, stále trvá, vždy trvala a víte o ní, na e-maily komunikuji. Co se týče zlepšení parkování v této oblasti, jsou to dva kroky. První jsou restrikce, omezení parkování firemních nočních dodávek na veřejných přístupních komunikacích. Ad 1, ad 2, dlouhodobý cíl, parkovací dům Gregorova a parkovací dům Krejnická. Jsou to jediné plochy, které jsou v majetku městské části, kde probíhá změna územního plánu a které mohou být v budoucnu zkapacitněny. Na další otázky, paní Milé, odpovím řádném příspěvku. Dobře, tak děkuji za zpětnou vazbu. Teď vidím technickou paní kolegyně Hovorková, prosím. Hovorková, hnutí pro Prahu 11. Já bych ráda upozornila na porušení jednacího řádu. Pokud vím, tak si z toho děláte hlubník celý den, ale netuším, odkdy se opravdu přednášejí návrhy na hlasování usnesení ani proti návrhy v technických. To měl pan Vašiček před dnes normálně během diskuzního příspěvku, vy jste to ani neupozornil. No, já jsem to chápal jako faktickou informaci, kterou nám předával. To je všechno. A jinak paní Hovorková dnes tady asi 80% zastupitelů zneužívá technické, tak jenom tím, že jste přišla pozdě, tak samozřejmě jste to nemohla zaregistrovat, ale jenom říkám, že to je fakt a že málo kdo je ochoten a schopen pochopit, co je faktická a technická, dodržovat to. Pane Roberte Vašičku, chcete přesto reagovat fakticky či technicky? Ano, ano, fakticky, já zkusím se vyjít do 10 sekund. Opravdu můžu dávat takhle vlastně ten procedurální, já jsem povinen ho přečíst, tak jsem toho využil technické, děkuji. Ano, standardně je to standardní příspěvek, takže prosím, vemte si ho a v té diskuzi potom uveďte a načtěte ten návrh, případně usnesení. Tak, do řádné diskuze, prosím, Ondřej Prokop. Děkuji za slovo, konečně dostal. Já děkuji za to, že to bylo zařazeno pro občany, kteří dorazili. Děkuji paní Malé, že to načetla. My jsme se domluvili, že to načte paní Malá, ačkoliv jsem já také zval tady občany, tak jsem rád, že se dohodli. Já nebudu tady zdržovacím usnesením, já se ztotožním, co připravila paní Malá, protože to její usnesení, jsme to konzultovali, ve své podstatě je stejné a rozšiřuje pouze to, co jsem tady chtěl navrhovat já. To znamená, já se k tomu připojuji, já jsem rád, že to je navrženo, já jsem z toho byl zděšen minulý týden, když jsem to zjistil, co se tam na Rostylech děje a doteďka tomu úplně nerozumím. Nerozumím tomu, že se tam vybírá nějaká tisícikoruna bez konkrétní smlouvy, ti lidé prostě, aspoň teda to tak mi bylo prezentováno minulý týden, jsem tam byl osobně, tak nedostanou žádnou smlouvu, dostanou pouze daňový doklad na 1000 korun na jeden měsíc a vlastně nemají žádné smluvní podmínky, nevědí, jestli jim cokoliv garantuje ten provozovatel toho parkoviště a podobně. Mě tam na místě ten provozovatel říkal, že to nebude oplocovat, že to nebude hlídané, to znamená, je to takový nějaký zvláštní paskvil, který tady nemá obdoby na jižním městě, že se bude platit 1000 korun vlastně za flek asfaltu bez jakýchkoliv garancí, bez jakýhokoliv odpovědnosti toho provozovatele. Já si myslím, že tohle to prostě není správně, takže myslím si, že bychom dneska měli odhlasovat usnesení, které předkládá paní Malá, aby jsme úkolovali konkrétně radu. To je hezké, že rada se teďka v pondělí něco přijala a tato rada tady za měsíc, dva měsíce už jako nemusí být po volbách, takže usnesení zastupitelstva je něco, co přežije i do dalšího volebního období, ať už bude v radě sedět kdokoliv a budou se tím muset řídit. To znamená, prosím, pojďme dneska schválit závazné podmínky a usnesení pro tuto radu i tu budoucí, aby s provozovatelem jednali za prvé o nějakých normálních podmínkách,
dráh, protože za mě prostě 1000 korun za místo asfaltu, které není hlídané, prostě normální není, to, s tím já se nesmířím. A aby hledali cestu pro to, aby ten pozemek v budoucnu městská část mohla ve spolupráci s magistrátem vykoupit. Pravdou je, že tady někteří zastupitelé to chtěli už v minulosti, do rozpočtu se to nikdy nedostalo. Myslím si, že je na čase po tomto kroku se o tom bavit, aby minimálně tu plochu pod tím parkovištěm městská část ve spolupráci s magistrátem, podotýkám, protože městská část na to sama mít nebude prostředky, vykoupila a mohla tam provozovat standardní řádné parkoviště. Máme na to jeho městskou majetkou, která si myslím, že provozuje dneska většinu těch parkovišť velmi solidně. Má tam dohled, dělá tam údržbu, nekrade se tam, je to za rozumnou cenu a s jasnými podmínkami, takže pokud by to městská část vykoupila, tak pak se může rozhodnout o tom, jestli tam nechá veřejné parkoviště zdarma, anebo to případně svěří městské majetkové za jasně daných podmínek, konkrétních a férových, které jsou všude po jižním městě. Tohle to je za mě nehorázné a podporuji teda návrh paní Malé. Děkuji za tu iniciativu, že to odpracovala. Tak děkuji za řádný příspěvek. Další do diskuze pan kolega Libor Mlejnský, prosím. Mlejnský, jižní město náš domov, děkuji za slovo. Já jsem rád, že mám možnost v tomto případě jako říci, aspoň co si pamatuju, jak to tenkrát před těmi 12 lety už, jak to vlastně bylo, nebo důvody, proč tenkrát městská část jednala o prodeji těch pozemků a i formu usnesení zastupitelstva odhlasovala prodej těch pozemků, protože bylo to tady řečeno, myslím, že to říkal pan Duška, ano, v té lokalitě všichni to víme, stejně tak jako jinde na jižním městě, v té lokalitě je prostě zásadní nedostatek parkovacích míst. Ve své době, v tom roce 2009-2010, jsme jako radnice tady připravili generel parkování, to znamená studie o tom, kde v které lokalitě na jižním městě je jaký deficit parkovacích míst a kolik, respektive jak velké parkovací domy v těch daných lokalitách by bylo potřeba vystavět tak, aby ty deficity zmizely, respektive aby byl dostatek parkovacích míst pro občany. V této lokalitě bylo uvažováno, říkám, berte to s tím, že to je 12 let zpátky, ale uvažováno, že jediné možné místo v této části jižního města 2 je právě na pozemcích, o kterých se bavíme. To znamená, myslím, že byly, ty pozemky jsou celkem 3 nebo možná 4, tak mě opravte. A hledal se způsob, jak samozřejmě tu stavbu parkovacího domu, stejně tak jako jinde na jižním městě, zafinancovat. A v tomto případě se zvolila varianta, můžeme to nazvat třeba PPP projekt nebo obdoba PPP projektu, a sice, že bude vypsáno výběrové řízení na prodej uvedených pozemků, ale podmínka pro ty soutěžící, respektive pro ty zájemce, kteří by měli zájem o to pozemky odkoupit, tak je, že součástí toho projektu bude výstavba, mám pocit, 260 parkovacích míst, které, jak říkám, budou součástí toho projektu, budou samostatně stavebně oddělitelné, to znamená, nazývejme to parkovací dům, a tento bude převeden městské části, neříkám, že do majetku, ale převedeme městské části tak, aby městská část ho mohla provozovat, respektive aby mohla zajišťovat provoz těch nově vzniklých 265 parkovacích míst za účelem nabídnutí těchto parkovacích míst místním rezidentům a dohled, aby měla možnost dohled nad tím, jak ta parkovací místa budou provozována a za kolik budou občanům pronajímána. Protože ten záměr byl odtrhnout nebo nepřipustit, aby náhrada parkovacích míst, respektive navýšení parkovacích míst v lokalitě byla součástí toho investičního záměru a aby městská část na toto měla stále kontrolu. Tak to bylo to výběrové řízení vypsáno a došlo do jejich těch pozemků. To za prvé. Za druhé, to, co tady i bylo řečeno několikrát, myslím, že od paní Malé i pana Dušky, prostě v roce 2011, stále teda za mého působení jako ve funkci starosty, bylo deklarováno veřejně i teda z té společnosti, která výběrové řízení vyhrála, že stavba parkoviště, to znamená ten asfalt a ty komunikace, na kterých se parkuje a po kterých ty automobily jezdí, tak je v majetku městské části Praha 11. Tak pak, když toto je pravda, a já věřím, že to je pravda, říkám, je to 12 let, jako úplně si nepamatuju všechno, ale pak, když toto je pravda, tak druhá otázka je, jako o čem se tady vlastně bavíme.
Jestliže to je v majetku městské části Praha 11, tak jak je možné, že se tam nějaký pán včera nebo před týdnem namaloval čáry a vyžaduje po občanech, aby za parkování platili? Je to v majetku městské části Praha 11 nebo není? Ano, je. Tak ať ta městská část pošle městskou policii, zkontroluje toho pána, jak to, že tam vůbec vybírá peníze. Kdo mu povolil tam vybírat peníze, má na to živnostenský úřad, jako mu dal souhlas s provozováním parkoviště bez souhlasu vlastníka městské části. Jako, to je přece opravdu jako trošku kocourkov. Prostě je to v majetku městské části Praha 11? Ano, je. No tak ať Praha 11 jedná a ze svého majetku toho, kdo tam teda vybírá peníze, ať ho vyklidí. Hotovo. Celé. Já jako v tom jako žádný jiný problém nevidím. Můžeme se zase zpátky vrátit diskuzi, a kdy tam teda bude postaven ten parkovací dům, ale to si troufnu říct, že jako překračuje hranice tohoto příspěvku a této diskuze. Takže děkuji za pozornost, ale takto. Tak, děkuji za řádný příspěvek. Vidím Zuzku Malou, že chce jako předkladatelka reagovat, tak prosím. Já teď musím zareagovat. Tam v tom projektu bylo, že má tedy nahradit ta firma, ta parkovací stání, která jsou na tom parkovišti. Jo? A že tedy pak ty má provozovat městská část, to tam bylo. Ale to je, mám pocit, 167 parkovacích stání a šlo vlastně jenom o náhradu těch současných parkovacích stání na tom parkovišti a ne o vybudování nějakých dalších parkovacích stání jako parkovacího domu, který by zvýšil kapacitu v tom území. Jo, tam šlo jenom vlastně o tu náhradu toho stávajícího parkoviště. Já si představuju parkovací dům, tak doufám, že parkovací dům navýší kapacitu. Ale to v tomto případě tak být nemělo. Měla být pouze zachována ta kapacita toho současného parkoviště. Takže v tom je asi jenom jako ten rozdíl. Jo? Takže ono to vlastně nemělo řešit situaci toho parkování v tom místě, protože se tím nic nezlepšilo. Jenom by se zlepšilo to, že by to teda nebylo, že by na to třeba nepadaly ty kroupy, jako tam padly v roce 2010, ale bylo by to pod střechou. Ale jinak jako ta situace ohledně těch počtu míst by se tím nezlepšila. Děkuji. Tak já děkuji za zpětnou vazbu a vidím ještě technickou. Pan Dalibor Mlinský, prosím. Faktická reakce na paní Malou. Znamená to, já říkám, je to 12 let, já si to do detailu nepamatuju a tu smlouvu před sebou nemám, ale znamená to, že v současné době tam je 260 parkovacích míst na tom asfaltu? No ale tam bylo 260 v té smlouvě, ne? Říkám, já si to nepamatuju. Jo. Tak, děkuji taky za technickou. Robert Vašíček, prosím, pane předsedo. Robert Vašíček, my se tu žijeme, já chci jenom technicky upozornit předkladatele paní Malou, že ona tam uváděla výkupy pozemků 2117/337 a 2117/341, což je příjezdová komunikace, ale chybí tam 2117/436, tak případně, ať si to dá do souladu. Potom se u ní můžu zastavit. Děkuji. Tak, děkuji za technicko-faktickou. Chce reagovat paní předkladatelka, prosím. Já děkuji panu Vašíčkovi, jsem kontrolovala, opravdu jsem tam udělala chybu, takže se všem omlouvám. Teď poprosím návrhový výbor, že to tam půjdu opravit, aby to bylo fakticky správně. To číslo pozemku, které pod tou komunikací, ne pod tím parkovištěm, jo? Takže opravdu pod tou komunikací je /436. Děkuji, my jsme to tady taky konzultovali, potvrzuji. A teď prosím tedy řádně do diskuze Martin Duška, prosím. Děkuji. To, že si městské obce nebo městské části někdy v minulosti prodali parkoviště, to v Čechách je. Jenom Praha 11 je tak skvělá, že se k tomu přidala i prodej silnice, jo, AT1. Absolutně nechápu, koho tohle napadlo. Zvlášť k systému, že se tím vlastně vytvoří velký developerský projekt v daném území. Co se současným parkovištěm? Pozemky jsou soukromé, to tady víme všichni. A teď, to těleso samotné je buď naše, nebo je firmy Selekve. Dle mého osobního názoru, firma Selekve se toho pozemku chce taky zbavit a chce ho prodat. My jsme se jako rada v pondělí domluvili na tom, že otevřeme jednání s firmou Selekve o případné, za prvé, buď směně pozemků, nebo odkoupy, ať už městskou částí hlavním městem Prahou. Co se týče přetřídění těch komunikací, o to vždy žádá vlastník. Ve chvíli paní Malá
on vás tam. Když nám Lex řekne, těleso je vaše, tak první věc, co my jako vlastníci toho parkoviště požádáme naši státní správu, aby byla zatřídena zpět a bude opět zařazena i do úklidu naší jihoměstskou majetkovou. Co se týče parkovišť, který spravuje jihoměstská majetková, tak nejsou tam hlášeny prakticky žádné problémy. Zda toto parkoviště nechat v tom volném režimu, nevyhrazeném, jak bylo doteďka, nebo vyhrazeném s jihoměstskou majetkovou, to si myslím, že naprosto předčasná debata v tuto chvíli. A říkám, s těmi body, co říká paní Malá, se stotožňuje, nemá s nimi menší problém to podpořit. Tak, děkuji za reakci Martina Dušky. Další do diskuze, pan předseda Robert Vašíček, první příspěvek, prosím. Robert Vašíček, klub My, co tu žijeme. Dobrý den vám zastupitelům i občanům Prahy 11. Je tu další problém Prahy 11. Víme, že na Praze 11 jsou skoro 200 developerských počinů, a ani jeden z nich není k dobru Prahy 11, respektive jejich obyvatel. A abych byl úplně přesnější, tak jejich stávajících obyvatel. Protože my samozřejmě nechceme, aby se tady navyšoval počet obyvatel tím způsobem, že na vaší zeleni, na vašem trávníku, před panelákem nebo na vašem parkovišti, kde jste do dneška byli zvyklí parkovat, vznikne nový developerský projekt, který se tam potom, dejme tomu některých zastupitelů, kteří pro to hlasují, tak mi na to řeknou, no ale tam budou bydlet obyvatelé Prahy 11, ale málo z nich bude těch současných. Takže nemůžeme snižovat kvalitu stávajícím obyvatelům, abychom vytvářeli bydlení pro někoho nového. My jsme tady zastupitelé nikoli těch budoucích obyvatel Prahy 11, ale těch stávajících. Takže my jsme tady pro domácí. A v rámci toho si myslím, že jak úvaha paní Malé, tak vlastně ta moje taky správná. My bychom měli využít to, co magistrát má jako fond na zpětný výkup pozemků. Je to každý rok 350 milionů korun, ale já věřím tomu, že kdybychom opravdu extendovali naše potřeby na Praze 11, kdybychom s magistrátem udělali nějakou zajímavou dohodu, a otevřeně říkám, že magistrát nám tady chce v tuto chvíli umístit P plus R parkoviště, které zásadním způsobem ucpe ráno ve špičce Opatovskou ulici. Nevím, jestli to víte, pod Důchodělákem Šalunově ulici, tak dole směrem na Opatovskou, tak bude P plus R, který nám to tady prostě zlikviduje. Takže pojďme se bavit, jestli třeba P+R-ko by se nedalo přesunout za dálnici do té části, do té zóny, kde se má momentálně stavit na Jelenách. A výměnou za to, že my bychom s tím souhlasili, tak bychom ale po nich chtěli, aby k nám byli vstřícní, aby nám třeba obětovali 1 miliardu korun na zpětný výkup pozemků. To je totiž jediná efektivní cesta, jak se můžeme těch developerů zbavit. Tady vlastně existuje několik historických cest o tom, jak se bavit s developery. Jedna historická cesta je, že se tady všechno developerům odmává, řekne si, že to je v pořádku, a pak se občanům řekne, no promiňte, my jsme nevěděli, že tam budete mít nepořádek. To je špatná cesta. Druhá historická cesta je cesta hnutí pro Prahu 11, a to je, že jdu a podávám vlastně žaloby na toho developera, a ta funguje tak, že oddálí ten developerský záměr opět o 10, o 15 let, jenže po těch 15 letech se bude stavět znovu. A pak je třetí developerská cesta, a já tomu říkám říčanský model, kde jsem se inspiroval, a nejsem genius, co to vymyslel, ten genius je někdo jiný, je to Vladimír Kořen, moderátor České televize a bývalý starosta Říčan, který přišel s tím, že měl hrozně moc developerů v Říčanech a zjistil, že jediná cesta, jak se jí může zbavit, tak jsou takzvané kontribuce. Neboli, ale pozor, ne to, co máme dneska u nás, že jako developer chce postavit barák za 300 milionů a my si mu řekneme, aby nám dal 3 miliony. To je pro něho všimné. Ale ta kontribuce musí být opravdu bolestivá. To znamená, pakliže vím, že mi tady chce postavit 1000 bytových jednotek, no tak já po něm musím chtít minimálně 500 milionů. Musím po něm chtít novou základní školu, klub seniorů, mateřskou školu. Prostě, aby ho to stálo co nejvíc. To je jediná cesta, jak toho developera donutit, aby si sednul ke stolu a řekl, tak tady je kalkulačka, plus půl miliardy, to se nám nevyplatí. A v tu chvíli ho dostanete k jednacímu stolu, aby ten developer se toho pozemku zbavil. No a v tu chvíli to chce být jakoby střícnej, a to tím způsobem, že k němu zasedeme k jednacímu stolu jako trojstranná dohoda, magistrát hlavního města Prahy nebo hlavní město Praha jako vlastník pozemků, městská část Praha 11 jako správce této městské části a ten developer, nebo respektive vlastník toho pozemku, ten spekulant, nevím, jak to nazvat správně, abych ho neurazil zase, a řekneme si, za jaký pozemek v jiné části městský se to smění. Ano, je to ošklivý vůči jiným městským částem, že jim tam pošleme betla v podobě developera nebo spekulanta, ale upřímně já jsem byl zvolený hlasama obyvatel městské části Praha 11, takže pro mě opravdu je na prvním místě zájem občanů Prahy 11.
V tomhle ohledu, když se nám tohle povede, tak my jsme schopni efektivně vyřešit většinu developerských záměrů na Praze 11 ku štěstí a spokojenosti obyvatel městské části. Stejně tak, jako se tady pořád bavíme o tom, že je nedostatek bytů. Navrhoval jsem to dneska i v tom bodu ohledně Sandry. Když jsem říkal, máme tady na sreality.cz 189 bytů ke koupi, my jsme spočítali souhrnou částku a za 1 200 000 000 jsme schopni ty byty všechny vykoupit. V tu chvíli máte bytový fond 189 bytů. Nemusíte vůbec nic stavit, protože ty byty jsou hotový. Takhle vezmete klíč, ten předáte těm novým obyvatelům a řeknete, tady běžte bydlet. Nikdo z těch obyvatel, co sedí vzadu, vám neřekne, že to je špatně, protože ty byty jsou hotový, postavený a nikde nebude žádný stavební ruch, ty byty jsou prostě napříč celou Prahu 11. Takže to je podle mě cesta, se kterou by se mělo jít. A tak to přistupuji k tomuto. Žádný parkoviště placený, žádná developerská výstavba. Prostě vraťte Leopoldovu a vraťte Kaplanovu zpátky obyvatelům. Děkuji. Děkuji za dodržení časového limitu. Další do diskuze kolegyně Šárka Zdenková, prosím.